Castlevania je jeba. Takhle nějak začala recenze první a druhé série Castlevania, což bylo jedno z mých prvních videí na kanále. To video je příšerný, nekoukejte se na něj. Tak mi přišlo jenom vhod teď konečně zrecenzovat třetí a čtvrtou sérii, když teď ta čtvrtá finální série vyšla. Jelikož je to už doba, co jsem mluvil o Castlevanii a někteří z vás to neznají a video o prvních dvou sériích je nekoukatelný, tak mi přijde velice vhodné v rychlosti shrnout názor na první dvě série i v tomto videu. Jedná se o animovanou adaptaci herní série Castlevania, což je podle všeho akční, dobrodružná, goticko-hororová videoherní série o lovci upíru, která pomohla proslavit žánr Metroidvania. Seriál pojednává o tom, jak z důvodu, které nevyspoileruju, hrabě Drákula zanevřel nad lidstvem a rozhodl se ho s pomocí svých upířích spojenců a armád vyhladit. Lovec upíru Trevor Belmont, v podstatě kouzelnice Saifa a Drákulův syn Alucard spojí síly a vydávají se toto šílenství zastavit. Série má opravdu úžasný storytelling, který skvěle prokresluje jak naše hlavní hrdiny, tak záporáky. A i když ne se všema budete sympatizovat, všechny budete určitě chápat. Jejich charaktery, rozhodnutí i motivace dávají perfektní smysl. První díl je prakticky věnovaný jen Drákulovi a důvodu, proč se rozhodne vyvraždit celé lidstvo. Díky tomu je to skvěle vybudovaný záporák, kterému máte sklony fandit. Avšak pokud vás první díl úplně nenatchne, vydržte aspoň do druhého dílu, kdy se děj seriálu teprve rozjede. Zkráceně první dvě série jsou naprosto úžasné, je to brutální a ne samoučelně. Má to perfektní vizuál, ať už co se týká uměleckého stylu, volby barev nebo animace samotné. Soundtrack je taky perfektní. Původní hru jsem nehrál ani jednu, ale co jsem tak pochopil, tak zdrojový materiál zpracovává dost skvěle. Moje jediné výtky byly, že animace při akci působí místy sekaně a že bych uvítal místy míň prostoru pro záporáky a víc prostoru pro hlavní trio. Ale zpětně bych prvním dvou sériím dal hodnocení 9 z 10. Teď si pojďme zhodnotit třetí sérii. Důvod, proč jsem o ní nedělal video dřív, když vyšla, byl ten, že jsem ji doteď vlastně neviděl a vlastně jsem ji dokoukal den před vydáním čtvrté série. Neměl jsem čas ani náladu na třetí sérii koukat. A ve skutečnosti je o dost slabší než ty dvě předchozí. Celé tempo výrazně zpomalí, protože na konci druhé série se bez spoilerů stala událost, která otřásla světem a tak se změnily cíle a poslání, které všechny postavy měly a třetí série slouží hlavně k tomu, aby se tyto věci znovu stanovily. Postavy prozkoumali sami sebe a přehodnotili své místo na světě. Případně si naplánovali nové věci a začali dávat plány do pohybu. Čili je jasné, že tempo zpomalí a akce ubude. Hlavně díky tomu, jak jsou postavy dobře napsané a zábavné, si třetí sérii užijete. Avšak problém nastává v tom, že začnete mít pocit, že každá z těch linek trvá déle, než by musela. Možná vyjma linky Carmely a Hektora. Třetí série má prakticky stejnou roli, jako měla první série. Stanovit postavy a jejich cíle, svět a to, v jakém stavu je, případně představit nové postavy. S tím rozdílem, že teda první série měla 4 díly a ta třetí má dílu 10. Už vidíte tak trošku, kde je problém? To je prostě o dost víc, než kolik je třeba. Jasně, třetí série se věnuje více postavám než ta první, přesto si myslím, že 6 dílů by bohatě stačilo na odvyprávění tohoto příběhu. Maximálně 8 dílů, ale 10? 10 už je příliš mnoho. Zvlášť když třeba Alucardova linka nemá dohromady vůbec tak velký význam pro pokračování na to, kolik času s tím strávíme. Mohlo by to být o dost zkrácené a to platí i pro Isaacovu linku nebo příběh Saify a Trevora. V lince těchto dvou se také řeší problémy, které oproti tomu, co se děje v ostatních sériích, nepůsobí většinu času ani tak podstatně. Navíc celé to působí tak strašně odděleně a nesourodě a to je možná jeden z dalších důvodů, proč máte pocit, že se třetí série tak nějak táhne a moc se tam neděje. Celkově člověk z toho nemá ani takový pocit herní adaptace, jako měl z prvních dvou nebo ze čtvrté série. Není tu nalezení nových zbraní, ani žádný velký pomyslný level up, ani to prostředí nepůsobí, jako by bylo převzaté z nějaké over the top hry. Ale to už je víceméně hnidopiství. Jestli je v něčem třetí série lepší, tak je to určitě animace a také to zajímavé a kreativní využití magických schopností a souboje vypadají stále setsakra skvěle. A k tomu si připočtěte
další zajímavé intrikaření a několik mrazivých momentů, takže i když je třetí série slabší, pořád je dost dobrá a to hlavně díky finále, kdy tam jsou skvělé prostřihy mezi všema čtyřma linkama a funguje to absolutně perfektně. A to finále je jeden z mých nejoblíbenějších momentů celého seriálu. Třetí série si zaslouží takových 7 z 10. Tak, jak je na tom čtvrtá série, jelikož je to pravděpodobně důvod, proč jste si v první řadě pustili toto video. Je skurveně skvělá. Je to pravděpodobně moje nejoblíbenější série. Děje se toho tu tolik a je tu tolik věcí, co na ní vypíchnout, že ani nevím, kde přesně začít. Tak třeba tempo. Díky pomalejšímu budování a znovu stanovování věcí ve třetí sérii může čtvrtá série opět pořádně šlápnout na pedál a jde to opravdu znát. Jasně, pořád jsou tu momenty, které jsou trochu pomalejší, přesto netrvají nikdy tak dlouho na to, aby vás začali nudit a nikdy si neříkáte, proč tohle vlastně sleduju. Všechny dějové linky se začnou prolínat, ale ne nutně navzájem a opravdu se mi líbí, že autoři neměli potřebu některé věci nuceně proplítat, i když do určité míry se tu vše tak nějak propojí. Ale asi ne tak, jak byste čekali a do určité míry se dvě hlavní linky dějou zvlášť. Také mám pocit, že nedostatek akce ve třetí sérii byla asi častá stížnost na třetí sérii a proto hned v první epizodě najdete pomalu více akce než v celé třetí sérii dohromady. Ale ta akce není nucená, je velmi vkusná a chytře zakomponovaná, kdy vám má vyvolat pocit naprostého vyčerpání a nekonečného boje, což skvěle funguje pro hlavní témata čtvrté série a pro vývoj postav. Zároveň se akce nikdy nestane repetitivní, ať už je design monster vždy různorodý, a nebo je využití zbraní, schopností a kouzel kreativní nebo pestré, prostředí se taky zajímavě vždycky obmění, prostě ta akce nikdy nepůsobí nudně nebo monotónně. Když už se bavíme o akci, tak obzvlášť musím vypíchnout jeden ze soubojů v šestém díle, kdy je celá podlaha od krve a animátoři si s tím perfektně vyhráli a také souboje z devátého dílu jsou absolutně perfektní, kdy tu najdete hromadu kreativních nepřátel a jde opravdu cítit, že jsou to zadaptování bossové z předlohy a zpracováním nejrůznějších schopností těchto záporáků se autoři opravdu vyřádili. Například je tu jeden týpek, který není vůbec nějak budovaný, ale má specifickou zapamatovatelnost. Schopnost. Dokáže se teleportovat na místo svých vrhacích seker a díky tomu se mi zaryl do paměti i přesto, že má nulový charakter a ten souboj jsem si extrémně užil jen díky té parádní animaci a zpracování. Spoustu těchto soubojů z 6. a 9. dílu si určitě pustím na YouTube znovu, protože to byla fakt perfektní jízda. Také design některých ikonických charakterů je perfektně provedený. Ano, je tak perfektně provedený, že i bez znalosti předlohy mi bylo jasné, že se jedná o ikonickou postavu. Všechny ty linky naberou na urgenci a zajímavosti, když si říkáte, co se bude dít dál. Také všechny postavy směřují k uspokojivému konci a dynamiku většiny vztahů si budete perfektně užívat. Stejně tak některé zajímavé koncepty, které jsou hádám z velké části pro seriál unikátní, tu jsou opravdu skvostně zpracované a autoři moc dobře dokázali odvyprávět ty zajímavé nápady, které měli. Opravdu si myslím, že Castlevania je jedna z nejlepších napodobenin anime ze západu a určitě je to nejlepší herní adaptace, jakou jsme kdy viděli. A opravdu si myslím, že k tomu adaptování přistoupili jak nejlepší. Mohli, kdy vás reference na hry absolutně neruší, pokud nejste fanoušci, ale zároveň jako hráči dokážete třeba poznat, že tohle určitě odkazuje na něco z videohry. Je to prostě skvělost. Podívejte se na čtvrtou sérii nebo na celý seriál, pokud jste ho neviděli. Zakončení se jim opravdu povedlo a to je vše, co vám můžu říct bez spoilerů, protože toto je vaše poslední varování před spoilery. Skočte na tento čas, pokud chcete vidět zbytek videa. OK, jdem se pobavit o čtvrté sérii více do hloubky. Příběh čtvrté série je skoro perfektní. Opravdu miluju, jak na začátku sledujeme Trevora a Saifu se věčně vypořádávat s nějakými fanateky, co chcou přivést zpět Drákulu. Nejenže nám to nastíní pozdější události série, ale také nám to krásně znázorní tu unavenost z věčného potlačování zla, což je následně v tom městě, kam zamíří, vede k uvědomění, že chcou jednat a ne reagovat, čili chcou ze světa udělat lepší místo a nejenom potlačovat zlo. Úžasně napsaný a provedený bylo zakončení i Isaacovi a Hektorovi linky, kdy títo posluhovači Drákuly, kteří chtěli pomoct zničit svět a pomáhali upírům, sprovodí ze světa Carmilu, ze které se stává takový druhý Drákula. A nakonec je tu perfektní konec pro postavy Carmiliných sester. Když už jsme u těch sester, říkal jsem vám už, jak perfektní ta animace seriálu je? Jo?
Nevadí, protože je to pravda, takže si to klidně zopakujem. Alucardova linka je ve čtvrté sérii taky naprosto skvělá. Můj jediný problém je, že mám fakt pocit, že události okolo Alucarda ze třetí série působí dost zbytečně z pohledu na ucelený příběh a ti dva činští lovci upíru tomu příběhu skoro nic nepřidali. Jo, já chápu do určité míry ten vývoj, jakým si Alucard projde a určitě je super ho nechat si šáhnout na vlastní dno předtím, než mu všechno tak nějak vyjde a všechno se obrátí k lepšímu, aby tam byl ten kontrast, přesto mám pocit, že na to, kolik tomu bylo ve třetí sérii věnováno času, to opravdu nepřidává tolik, ale to už zase kritizuju třetí sérii. Nakonec se mi líbí, jak se po dvou sériích konečně opět setká Belmont, Saifa a Alucard. Bylo to perfektní sledání, na kterém miluju to, jak hned dokážou perfektně opět spolupracovat, jako by se nikdy ani nerozdělili. Přijde mi také skvěle, jak prakticky většina dílů v každé sérii není vůbec adaptace žádné události z her z velké části, ale potom vždy přijde vyvrcholení v Drákulově hradu nebo jiné budově, což působí jako 20-minutové zpracování hry do seriálu a fakt máte pocit, že jo, tohle je ten bod, kdy se naprosto adaptuje ta hra, ale ten zbytek je ta omáčka, co si ti autoři krásně vymysleli a dává perfektní smysl tomu příběhu. Jsem taky nadšený z hravosti toho, jak seriál nakládá se schopnostmi hrdinů, ať už je to Belmontova výbava, Saifiny schopnosti, anebo Alucardův levitující meč či jiné jeho schopnosti. V tomto je seriál opravdu bravurní a hravý. Nakonec celý souboj se smrtí je jedna velká třešnička na dortu, ať už co se týká animace toho boje, nebo designu smrti, či Trevorově oběti. Teď se dostávám k jediné věci, co mě opravdu vytočila a nelíbila se mi na čtvrté sérii. Opravdu jsem si zamiloval myšlenku toho, že potom, co byly všechny čtyři série Castlevania dost temné, pochmurné a beznadějné, tak finále seriálu má dost pozitivní konec, kdy se ukáže, že lidstvo není ještě tak zkažené a je na čase se posunout dál a budovat nové věci, kdy všechny znalosti Drákulova hradu i rodu Belmontu se využijí konečně nějak smysluplně k vystavění nových věcí. Finále se smyslem pro naději se mi k tak temnému seriálu opravdu perfektně hodilo, zvlášť když díky oběti Trevora Belmonta to nebyl vyloženě happy ending, ale člověk z toho měl takový hořko-sladký pocit. Navíc chtěli pojmenovat městečko okolo Drákulova hradu, které zrovna budovali Belmont. No prostě perfektní. Dokud se neukáže, že Belmont vlastně přežil a celý je to zkažený. Nechápejte mě špatně, já mám tu postavu opravdu rád, i se mi líbí ta chemie a vtipky, co tam měli mezi postavama o jménu Trevor a o tom, jestli ho už někdo přijde dorazit. A celkově se mi líbí jeho vztah se Saifou a je to fakt parádní pár. Ale teď už je to vyloženě happy ending, který mi k tak temnému zbytku seriálu vůbec nesedí. Přál bych si, aby měli dost koule na to nechat Trevora opravdu zemřít i jako poslední symbol starého světa, aby ten konec byl takový hořko-sladký, který k tomu temnému tónu celého seriálu víc sedí. Nebýt tohoto, tak je pro mě finále Castlevanie a její poslední série naprosto perfektní. Nakonec se mi i líbilo zakomponování Drákuly na konec tohoto seriálu. Celý seriál s ním a jeho manželkou začal i skončil a fakt se mi líbilo to, jaký konec pro tyto postavy vymysleli, to, že jim dali druhou šanci si odžít ten svůj život. Akorát mi ta scéna s něma přišla až trošku zbytečně dlouhá. Ale čtvrtá série si určitě zaslouží i tak hodnocení 9 z 10 a celý seriál teda ve výsledku hodnotím 8 z 10. Opravdu si myslím, teď, když to skončilo, že Castlevania je první opravdu skvělou herní adaptací, která si zaslouží vaši pozornost a ukázala nám, že zatím nejvhodnější médium pro adaptování her je pravděpodobně animovaný seriál, nebo seriál všeobecně, který přeci jen díky délce dokáže dlouhé herní série lépe pokrýt a zpracovat. Díky tomu se těším na pokračování Dota seriálu, jsem zvědav na Assassin's Creed, Resident Evil, Diablo i LOLko seriály. A to mnohem víc než třeba na adaptaci Uncharted nebo třeba hranou adaptaci Last of Us, kdy tak opravdu nadšený moc nejsem. Každopádně dejte mi vědět, co vy jste si mysleli o Castlevanii nebo jestli se na ní podíváte. Tohle je všechno pro tuhle recenzi, děkuju vám, budu rád za like, odběr, však to znáte. A nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál a díky nim se tomuto kanálu mohu mnohem více věnovat. Díky moc a opravdu si cením vaši finanční podpory. Mějte se a vidíme se někdy příště. Zdarec!